Hello, good morning everyone. Hi Radka, how are you doing? Ahoj, dobré dopoledne všem. Ahoj, Radku, jak se máš? Hi, Roko, how are you? Ahoj, Roko, jak se máš ty? Thank you. Díky. I'm so excited. I have a really great topic. I mean, I like it. Těším se a jsem velmi vděčný. So today we might talk about that, procrastination and also planning. Dneska si budeme povídat o prokrastinaci a také o plánování. And like how many times there is something in your life that you would like to have as an experience, and then you start to plan. Takže kolikrát se stává, že v životě máte něco, co chcete zažít, a tak začínáte plánovat. And there are two questions. First question is, like, after planning, did you ever achieved or reached that goal? Takže máme dvě otázky a první otázka je, vždy, když si něco naplánujete, dosáhnete toho cíle? And if you achieved that goal, did it provide that experience that you were looking for? A když toho dosáhnete, sorry, co je toto provide? No, thank you. I'm asking what is the Did word it bring? provide? Did it bring that that experience? Jestli to přinese to, co jste očekávali, jo, ten zážitek. Right, so it's, you would like to have something, but then you feel that you are like there is a gap between you and that experience, and you sort of like with planning, you create a bridge. A gap, like there is a distance between you and Že je tam nějaká jakoby vzdálenost mezi tím, most. Až to pojíme, ten most právě, ten most. Jestli se vytvoří jakoby propojení mezi tím, co jste si naplánovali a tím výsledkem. And again, A so znovu? how much of this is made up by our brains? A kolik tady z tohohle toho je vytvořeno naším mozkem? I'm not smart enough. Or I'm not prepared yet for that. Například, nejsem dostatečně chytrý, nejsem dostatečně na to ještě připravený, nejsem prostě dost dobrý. Or I'm not yet prepared emotionally for that thing. A nebo nejsem ještě připraven emocionálně pro toto. Or there is a long list of how we are not ready for that yet. Nebo, no je tady prostě jakoby dlouhý seznam toho, proč ještě nejsme pro tohleto připraveni. Even you say like, and this is the most logical part when someone says like, financially, I'm not yet ready for that. A tohle to je nejvíc logická část. Ještě nejsem připraven finančně. Because if you use the excuse of emotionally, I'm not yet ready, some may say you are not right. But money talks for itself. It's so clear you are not ready there. You don't have it. Takže když používáte výmluvu, jakože třeba nejsem ještě dostatečně připraven emocionálně, tak je to, oh, I've forgotten, when you are not ready emotionally. Someone could say, it's you are not right. Like, Aha, tak někdo může říct, ty nejseš dost dobrý, nejseš správně. it's just an And excuse. when, je to prostě jenom výmluva. And when I'm not ready financially, there That is. can be so real because you don't have the money. It's you can prove it. I don't have the money.
OK, a když řekneme, že nejsme jako připraveni finančně, tak je to opravdu takové to skutečné, protože to můžeme jako dokázat, že ty peníze fakt nemáme. It. And yeah, when you got there, was it fun actually by the end? Takže když to chytnete, tohleto, tak vlastně na konci je to docela zábava. And like, how many situations are there in our life when we just sort of like dropped into the deep water? Like, you know, you are not prepared and you fall into that situation, you and somehow it's amazing. Ale kolik máme situací v našem životě, kdy to je jako, že nás hodí jako do vody, jo? Že sice na to nejsme připraveni, ale prostě jsme hozeni do té hluboké vody a teďka musíme plavat, ale prostě častokrát se stane něco úžasného. And you know, it's these are the most exciting, most joyful memories we all have. A tady z toho vznikají ty nejvíc radostný a takový jakoby zábavný vzpomínky, který máme v životě. You know, tady z těch situací. It's pretty spontaneous. Protože se to děje spontánně. So what have we decided when we start, you know, what have we decided about the energy that comes up at the very beginning when, you know, when you would like to create something? Takže, like, can you repeat me the first sentence? What yeah, have we decided? Yeah, so when we would like to create something, suddenly it Takže happens. Když bychom rádi, když jako chceme něco vytvořit, suddenly it has a primary energy that shows up, like a intense sensation. Takže obvykle se objeví taková ta prvotní energie, vnímání prvotní energie, co to vlastně jakoby je. And then we decide something about this very intense energy that I'm not ready for this. A pak se vlastně jakoby rozhodneme pro tuhle tu prvotní, jakoby ohledně této prvotní intenzivní energie, takový jako na to ještě nejsem připraven. I'm not comfortable with this. I'm not prepared. Není to pro mě komfortní, nejsem připravená. And then we need, we ask our logical thinking to help out, create a sensation that we are there. A pak musíme požádat. Oh, sorry. Okay, all right. So then we ask our brain. I am proud, this is a good topic. All good, all good. So then we ask our brain to create a logical, like step-by-step way of getting there. A pak požádáme vlastně svůj mozek, aby jsme logicky vytvořili krok za krokem. Thank you. And, you know, it's like you create a bridge between where you are at the moment to where you would like to get. A tvoříme vlastně takový most mezi tím, kde jsme teď a kam se chceme dostat. And, you know, there is a big illusion that we create to ourselves. A je to velká iluze, že tvoříme sami sebe. I'm not sure if I translate it well. There is a big illusion that we create ourselves. Okay. Like, you know, I say to myself, I'm not ready for this. That's an illusion. Okay, perfect. Thank you. Je to vlastně jako příklad, že já říkám sama sobě, nejsem na tohle připravená, ale to je iluze. And to this illusion, I have to respond with another illusion. A tady té iluzi musí odpovídat další iluze. That
I create the illusion that then the following steps, my plan, will take me to where I want to be. Like it will take me to be ready for that. Takže já tvořím iluzi, že ty další kroky mě dovedou tam, kde chci být. And can you repeat the last sentence? Yeah, that illusion, like, I mean, these logical steps is what will take me or bring me, like prepare me to where I would like to get. Takže emotionally ready for the choice, for the action. Takže tvořím tu iluzi, že ty další kroky mě dovedou tam kam chci. Že jsem připraven na tu volbu. For example, I'll give you an example. We've been to, like, you know, there is a 7-day event. I mean, now it's just 6-day, but in the past it was a 7-day event in, you know, in Costa Rica, for example, with access. Mm-hmm. Okay, I translate it. Takže například v Access Consciousness je takzvaný sedmidenní kurz. Dřív byl sedmidenní, teď je jenom šestidenní a většinou je na Kostarice. Okay. And there was a possibility to ride on horses, like in the morning, early morning, wake up at 6 a.m. and start the riding in the morning. Mm-hmm. A tam byla možnost jezdit na koni. A většinou to začínalo v 6 hodin ráno, to ježdění. And it was really great. Wow. A bylo to úplně super. Wow. I have never ridden on horses ever in my lifetime. I just seen horses, but never been on a horse. A já jsem nikdy v mém životě na koni nejezdil. You know, and it felt like, oh, like the most natural thing. Yeah, I just get on a horse and we will ride. A já jsem se vlastně jako řekl, OK, jako kdyby to byla ta nejpřirozenější věc, prostě jdu OK a jdeme jezdit. Like, maybe, you know, I can't say. Maybe part of it was mine that I didn't see a problem with this. Maybe part of it was everyone else's that they didn't see a problem with this. Mm-hmm. A možná, že to byla část mě, když jsem neviděl problém jako s tím ježděním, anebo i to bylo těch ostatních, že taky neviděli problém s ježděním. And you know, we were not just riding around and round in a field. It wasn't like that. It was down, up, crossing hill, crossing river, everything. Okay. A nebylo to jenom takové ježdění jako někde na jízdárně dokola, ale opravdu jsme jeli v terénu, nahoru, dolů, přecházeli jsme přes řeky. You know, the downhill, it was really rocky. So you had to slow down and you know, turn left, right, and tricky, amazing. A to ježdění, když jsme třeba jeli z kopce, tak to fakt byl jako strmej kopec, jo? Že jsme museli doleva, doprava, jo? Bylo to docela náročný. And then go through a stream with the horse and then go upwards on a hill. And it was, again, rocky and sandy and even, you know, mud everywhere. Jo. A pak jsme šli proudem asi v té řece a po kamenech a v písku a hodně prudce nahoru. And then we were like speeding up uphill and it was just amazing, like... A pak jsme nahoru i jako běželi, cválali a to bylo prostě úžasné. No, the whole thing was like you are in a movie and you are like in a western movie and just fun. I still have it in my body. A bylo to opravdu jako když jste v nějakém westernovém filmu, jako že jedete rychle a prostě jedete a I didn't hear. What about your body? You know, my body still has that feeling, that sensation everywhere when I think of it. Jasně. Moje tělo, rokové tělo, má pořád jako zážitek toho pocitu, to vnímání, jaký to bylo, když na tom koni jel. And, you know, it's these are those, you know, experiences that you will always remember. Mm-hmm. A to jsou ty zážitky, které si prostě pamatujete navždy. And then, you know, I have friends and
told them the other day, let's go for riding a horse. Já mám známé a taky jsem říkal, pojďme jezdit na koni. And then they said, oh, we never sat on a horse. Yeah, first we need to spend a few months and maybe after that we would join the ride. A oni řekli, no, my jsme ale na koni nikdy nejezdili, možná budeme muset nejdřív strávit několik měsíců, aby jsme se to naučili a pak teprve budeme moci jakoby na tom koni jet. So they sort of like, you know, logical brain turned on and creating the bridge to get to that moment when they are ready for this. Jo. A vlastně v ten moment se zapnul ten jejich logický mozek, který vytvářel vlastně jakoby ten most, po kterém musí přejít, aby se vlastně dostali do toho zážitku, jako kdy jedou na koni. So, to všechno. Long story short, my question is that how many times did you kill your future with procrastination and planning? Takže long story short. dlouhý krátký příběh, otázka. Kolikrát jste zabili svou budoucnost tím, že jste prokrastinovali a plánovali? Like, you know, it's boring. Je to nudný. So, do you want a boring life? Takže chcete nudný život? Then just jump into it and do it. Live. A nebo můžete prostě jednoduše jenom skočit a udělat to. A žít. Yeah. What can you lose? Co můžete ztratit? You are an infinite being. You will stand up. Jste nekonečná bytost, prostě vstanete. Just like a kid. You fell down on the bicycle, then you get on the bicycle and keep trying. Je stejně úplně jako děti. Prostě když spadnete z kola, tak na něj znova nasadnete a zkoušíte to dál. You know, you get on the bike, the bicycle, and then after a while, you are so fast, and then you realize, like, the brakes didn't work. Takže nasednete třeba na kolo a pak jedete strašně rychle a pak najednou zjistíte, že brzdy nefungují. And it's so memorable and frightening as well. A je to vlastně tak... Jakože si to tak jako pamatujete, ale zároveň v ten moment to bylo jako kdyby strašidelný. Bylo takový jako úplně... Ale pamatujete to. You will always remember. Vždycky, už si to navždycky budete pamatovat. You know, and it will be always fun. A víte, a může to být vždycky sranda, zábava. So just live your life. Never stop. Takže jednoduše žijte svůj život, nikdy nezastavujte. Don't procrastinate, make the first step. A prostě udělejte ten první krok. Yes. Yeah. So that's it for today. Enjoy. Tak to je všechno pro dnešní den. Užijte si to. And thank you so much, Radka. So, sorry for making it so complicated. I mean, no, it's today's topic because I am not a translator, but I jump into it and I do it. And it's fun. It's about you. Yes, yes. Já jsem teď jenom říkala, že vlastně tohle je to moje téma, jo? Že já nejsem nějaký jakoby překladatel, ale prostě jsem do toho skočila a dělám to. A je to zábava. No. We will always remember this with fun, with smile on our face. A my si to vždycky budeme pamatovat. Prostě zábavně je to. Thank you. Thank you. Have díky a vám day. Všem. Děkuji. Ahoj. Mějte krásný den. A mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.